Mám velikou radost, že tady dneska po třetí během historie čtvrtku vítám profesora Borise Diskota z Biofyzikálního ústavu Akademie věd a bude nám povídat o epigenetice rostlin. Prosím. Děkuji pěkně. Dámy a pánové, vážení přátelé, já jsem velice rád, že jsem tady a přivážím vám pozdraví až z daleké Moravy, přímo z brněnského venkova. Takže pro nás venkovan je vždycky velká čest, když z hlavního města nás pozvou na nějakou tu akci. Z toho důvodu taky jsem nemohl odolat, protože často slýchávám v televizi a jinde o pražské akademické kavárně a nedovedu si ji představit, takže z toho důvodu jsem tady, myslím si, že ji tady někde uvidím. Takže to jenom tak na úvod. Budu povídat o... Já jsem nabízel Lukášovi, že budu hovořit o naší práci v Biofyzikálním ústavu, ale Lukáš mě říkal, že by vás to nezajímalo, ano. Tak z toho důvodu jsem si vybral takový abstraktní téma. Já učím mimo jiné na Masaryčce a jinde epigenetiku, takže jsem si vybral epigenetiku rostlin, které snad ještě trochu vůbec rozumím. Takže budu vám povídat o epigenetice rostlin a na začátek bych vůbec jako pro širší auditorium představil, co to teda epigenetika je. Víte, v dnešní době epigenetika je hrozně profláklé téma. O tom hovoří každý, i ten, kdo tomu vůbec nerozumí, různí lékaři a lidé, co doporučují diety a já nevím, co všecko, jestli to, co jíš a podobně, takové nesmysly, takže já doufám, že nepřispějí svým dílem k tomu, abych tady šířil nějaké pavědecké nebo populárně vědecké věci. Takže epigenetika, jak vidíte, nejistá genetika z toho důvodu, že ona se neřídí těmi exaktními zákony, o kterých hovořil, nebo které postuloval Gregor Mendel. Takže jde o to, že ta genetická informace, kterou samozřejmě získáváme od rodičů, tak ona nějakým způsobem je vyjádřena, někdy je a někdy není. A někdy je vyjádřena hodně a někdy málo. O tom je ta epigenetika, ano. Základ je samozřejmě genetický, to znamená, pracuje se s genetickým materiálem, to jsou ty sekvence těch nukleotidů, ale ty se nějakým způsobem modifikují a podle toho potom ten příslušný znak je či není vyjádřen. Takže jde o dva atributy, které podle mě jsou klíčové a které definují, co to je epigenetika. To znamená, ty znaky, které jsou ovládány epigenetickými mechanismy, mají neúplnou penetranci. To znamená, ne každá alela, která se dostane do další generace, je vůbec vyjádřena. A za druhé variabilní expresivita, to znamená, projev genu není ano, ne, vše nebo nic, ale je to prostě, abych tak řekl, částečné. Tak když se podíváme na Gregora Mendela, což byl zajisté extrémně významný a chytrý pán, tak on si, když pracoval s hrachem, tak dělal především rozsáhlou selekci znaků, které vůbec lze použít a které jsou smysluplné. A nakonec došel tady k těm 7 markrům, ať už se to týkalo semene, květu, lusku a tak dále. A u těchto na základě předběžných křížení, hybridizací, zjišťoval, abych tak řekl, ty kontrastní typy. Takže pokud dostal takový znak, že semeno bylo svraskalé anebo kulaté, tak to bylo jednoznačné. Nesměl tam mít takové ty formy, jako částečně svraskalé, částečně bílé, částečně šedé a tak dál. Takové znaky musely být vyřazeny. A nakonec geniálně našel teda 7 takových markerů, na kterých ukázal své genetické zákony, segregaci a tak dále. Takže v praxi je tomu ovšem tak, že většina znaků mívá různě vysokou penetranci a variabilní míru projevu. Tady ta penetrance musela být absolutní, protože ta alela, když se dostala do té další generace, tak musela být naprosto jednoznačně vyjádřena. Takže v tomto spočívá rozdíl mezi mendelismem a mezi epigenetikou.
Tak, tady máte určitý obrázek, který jsem měl zakázán prezentovat na Masarykově univerzitě, kde si velice ještě více než já váží Gregora Mendla, a toto vypadalo jako určité znehodnocování jeho práce. A já to tak samozřejmě nemyslím. Já spíše chci říct tolik, že stejně jako existují matematické a fyzikální zákony, které mají své výjimky. Třeba všechno platí, pokud x se nerovná nule. Ano, tak tady je to něco podobného. Tady máme dvě taková pravidla, to jsou ta mendelistická v červené barvě, a tato pravidla mohou být za určitých okolností zpochybněna. Ano, to znamená třeba princip nezávislé segregace alel. Zajisté víte, o co jde, když dvě alely se setkají spolu v hybridovi, tak nějakým způsobem kolaborují nebo spolupracují, dominance, recesivita a podobně, ale pokud se segregují jako manželé po rozvodu, tak by měli zůstat neovlivnění. Ale my ze života víme, že jsou ovlivněni, ano, a v tom něco podobného se týká paramutací. To znamená, určité alely, když pobývají spolu v jednom hybridu, tak jedna alela, ta paramutagení, může využít, tu zneužít a upravit metylačně a tak dále jinou. No a potom se v dalších generacích projevuje ta alela jako změněná. No a pak je pravidlo o identitě reciprokých křížení. My víme, že existuje parentální neboli rodičovský genomový imprinting, kde jedinci, týká se to savců, získávají určitou modifikaci při gametogenezi v závislosti na tom, jsou-li samečky anebo samičkami. A teď ještě k té obecné části epigenetiky, než budu hovořit o rostlinách, tak se zmíním o třech takových významných atributech epigenetiky. První je mechanismus přenosu informace. Tak u té DNA my víme, že DNA jako taková, tedy pořadí nukleotidů, to není, ale jsou to modifikace DNA. Nejznámější je metylcytozin samozřejmě. Metylcytozin, teda pokud je cytozin metylován, že jo, což nastává u rostlin, u savců a jiných eukaryot, tak se může stát, že ta příslušná genová oblast je umlčená, vážou se tam nějaké umlčovací proteiny a tak dál. A tato informace změněná, ta metylační, může být přenášena do dalších generací, ať už teda buněčných generací, to znamená mitoticky, anebo meoticky, takzvaný transgenerační přenos. Pokud se týká RNA, tak víme dobře, že RNA interference dneska je velice významným fenoménem a RNA obecně hraje daleko významnější roli, než jsme se dříve domnívali. Také někdy odpovídá třeba u paramutací u myší, odpovídá za to, že nějaký znak se přináší do další generace. Histony, tam jde o modifikace histonů, kterých víte, že je celá řada takových modifikací. Některé vedou k tomu, že vzniká euchromatin, jiné k tomu, že vzniká heterochromatin, a tato informace se také může přenášet. Takže to jsou mechanismy přenosu epigenetické informace a nyní se můžeme zastavit o pravděpodobnosti jevu. Tak jev může být, abych tak řekl, obligatorní, to znamená povinný, a jako mandatorní bychom řekli finančně, a to znamená třeba genomový imprinting u člověka je absolutně obligatorní. Ano, pokud při gametogenezi samčí nebo samičí u savců nedojde k vzniku té informace, která tam má být, tak to má obvykle fatální důsledky, že vznikne abort. Ano, že to dítě se vůbec nenarodí. Takže to je příkladem toho obligatorního jevu, který musí nastat. Potom jsou jevy méně pravděpodobné až stochastické, to jsou tedy náhodné. Například existují epimutace u rostlin, kde nějaký gen, třeba gen Superman, který odpovídá za tvorbu tyčinek, tak tento gen podle toho, jak je metylován, tak podle toho se to projeví fenotypově. A takováto změna nastává občas, abych tak řekl, náhodně, zejména díky environmentálním vlivům. No a poslední atribut je délka trvání té informace, to znamená,
že jestli ta informace se přináší pouze při buněčném dělení, potom tomu říkáme mitotický bookmarking, za to odpovídají zejména proteiny typu polycomb, jsou takové vazebné proteiny, které negativně, abych tak řekl, exprimují ten chromatin a jsou důležité proto, když v nějaké tkání se množí mitotické buňky, aby ty buňky měly stejný charakter toho peternu, tedy exprese genů. No a potom je to meiotická transmise, to znamená, to je ta transgenerační dědičnost, kdy určitá změna, třeba indukovaná prostředím, platí to zejména o rostlinách, tak může být přenášena do dalších generací. Tady máme takové shrnutí, co je na těch rostlinách, abych tak řekl, tak zvláštního, ano. Já jsem si dovolil tady některé ty rysy rostlin uvést, nebo jsem to někde opsal, já už přesně nevím. Po nějaké době totiž člověk, když si to přisvojí, tak potom to považuje za své dílo, ano. Tak já jsem také jenom člověk, takže připouštím, že jsem to někde zcizil. Ale určitě jsem to nějak tak upravil, že se to ani nepozná. No. Takže tady vidíme některé rysy, pro které vlastně rostliny jsou, abych tak řekl, předpřipraveny k tomu, aby tam ty epigenetické adaptační procesy probíhaly. Ano? Tak třeba rostliny nemají vlastní zárodečnou dráhu, ta se nachází někde tady v tom meristému eventuálně. A si představte po celý život té rostliny, tady u toho rajčete třeba je to pár měsíců, ale u takové rostliny, jako je třeba dub nebo něco, tak tam ten meristém je vystaven, abych tak řekl, zimně, létu a nejrůznějším bouřkám a katastrofám environmentálním. Takže ten metylační záznam v těch buňkách toho apikálního meristému může být významně pozměňován. Ano? Takže rostliny díky tomu, že nemají vlastní dráhu, květy vznikají teprve později z toho meristému, tak ty změny jsou tam častější. Vyvíjí se kontinuálně v průběhu života, to s tím také souvisí, žijí v patře tady v tom vzdušném a v tom půdním, abych tak řekl, redundance orgánů. V podstatě ten život může trošku probíhat v různých větvích stromu nezávisle na sobě. Postrádají lokomoční pohyb. To je, myslím, to úplně nejzákladnější. Rostliny díky tomu, že nemají schopnost přesunout z místa na místo, tak díky tomu jsou nuceny snášet, abych tak řekl, nepřízně počasí a tak dále. A díky tomu teda ty adaptační mechanismy tam musí být vyvinuty daleko lépe, než je tomu třeba u savců. No a poslední je střídání, rodozměna, gametofit střídání se sporofitem, to je taky významný atribut. Rostlinky jsou tak inteligentní, že oni mají svůj vývojový checkpoint, jak já tomu říkám. To znamená, že gametofit, kde se produktem meiózy u rostlin, jak víme, jsou spory a nikoli gamety. A ty spory se podrobují vzniku gametofitu a tam je vyžadovaná genová exprese. Tak bylo zjištěno třeba, že v genomu rostliny třeba je 25 000 genů a z toho minimálně polovina těchto genů musí být exprimována v té haploidní fázi. To znamená, když ta haploidní spora není, abych tak řekl, dokonale vybavená, jsou tam mutace a tak dále, které škodí životu, tak v tom případě se zastaví vývoj toho gametofitu a dál nepokračuje. U zvířátek je to jiné, jak víme, tam je produktem meiózy, jsou přímo gamety a žádný ten checkpoint tam není. Takže rostlinky, jak vidíme, jsou opravdu trošku zvláštní organismy. Pokud se týká historie epigenetiky a rostlin, tak nejznámějším příkladem je tady tato rostlina, která se jmenuje lnice. Za normálních okolností vytváří zygomorfní květy souměrně podle jedné osy a za určitých okolností v jisté nízké frekvenci se stochasticky vyskytuje takováto forma, které říkáme pelorická. A je to radiální symetrie. Tuto formu našel Karl Linné a uložil do herbáře, tuším, že v Londýně. A později bylo to interpretováno, jako že to je genetická mutace, že došlo k mutagenezi u tohoto materiálu a vznikl materiál radiálně symetrický. Darwin potom použil tady, vzal tyto dvě formy rostlin a zajímal ho, když udělá křížení, jak se budou ty hybridy chovat. A je zajímavé, že já vám
vám prozradím, že se to týkalo hypermetylace toho genu, který se jmenuje cycloide a objevil to Enrico Cohen. Ale některé ty metylace nebo ty epigenetické změny jsou velmi stabilní. Když jednou nastanou, tak pokračují dál. To znamená, ten znak se choval jako mendelistický, protože ta metylace se zafixovala a segregovalo to potom ala Mendel. Jenomže Darwin si toho nevšiml, toho štěpení, a nešel tedy ve stopách Gregora Mendela, který by to matematicky sledoval. Takže Enrico Cohen v roce 99, když studoval květní geny, tak zjistil, že se jedná o hypermetylaci toho genu cycloidea, a tudíž ta první historicky doložená mutace u rostlin z roku 1744 je pouze epimutací a nikoli pravou mutací. No a teď si budeme povídat tedy dále jen o rostlinách. První zmínka bude o reportérových genech. Víte, že existují různé reportéry, ať už jsou to geny u kvasinek, ura, AD, a ať jsou to aguty u myší a podobně, také rostlinky mají své takové reportéry. Většinou je to lepší používat endogenní geny a nikoli transgeny, jako je třeba glukuronidáza a podobně, protože ten transgen může být vnímán tím hostitelem jako nějaká nepřátelská entita. Takže reportérové geny. Tak nejznámějším z nich, řekněme, je gen, který kóduje dihydroflavonyl reduktázu. Toto je standardní červený květ petunie, a pokud dojde k tomu, že tento gen je umlčen, tak potom vznikají bílé květy. Typické pro epigenetiku je to, že to rozhodování není vše nebo ne, ano nebo nic, ale je to tak, že jak vidíte, ty květy mají chimerický charakter. To znamená, každá ta buňka, abych tak řekl, provádí své vlastní rozhodnutí na základě třeba metylačního záznamu nebo histonového, provádí se vlastní rozhodnutí, jestli bude vytvářet antokyan a nebo nebude. Takže takovéto geny se používají jako na monitorování epigenetických procesů. Třeba když si zkonstruujeme nějakého mutanta, který bude mutantem tedy v genu pro DNA metyltransferázu, tak potom můžeme sledovat účinnost těch metylačních procesů. Tady máme další gen, známý je to chalcon syntáza. Když ten gen je umlčen, tak semena jsou takováto bílá. Ano, takže to je další z důležitých markerů. No a potom jsou to markery, které souvisí s tvorbou pigmentů v aleuronu nebo v endospermu. Kukuřice je tím velice známým modelem. A netýká se to jenom, řekněme, umlčování jako takového, že by někde došlo k metylaci a ten gen se umlčel v promotoru samozřejmě, ale často se tím také monitorují transpozony. To znamená transpozony, které buď to vyřazují nějaké geny, to, že skočí do toho určitého místa, anebo tím, že ten hostitelský organismus tím, že se chová, abych tak řekl, obranářským způsobem vůči tomu transpozonu, jako cizí sekvenci, tak může ty geny umlčovat. Tak, teď si řekneme o některých dalších systémech. Transpozony už jsem naznačil, to je nakonec takové klasické téma. Teď chci zejména hovořit o tom, že metylace DNA a další úpravy chromatinu jsou často jako imunitní procesy, které brání v expresi například těch cizorodých transpozonů. Ať už jsou to DNA transpozony anebo retroelementy. Takže zkoumá se to jak na rostlinách, tak na živočiších. Tak, a teď si podíváme na, řekněme, dva takové školské modelové příklady, jak ta epigenetika může fungovat. Takže v tomto případě tady máme gen, který kóduje tady takovýto enzym, který odpovídá za tvorbu toho modrého antokyanu. V tomto případě nám transpozon se integroval do blízkosti nějakého funkčního genu. Hostitelská rostlinná buňka řekne si, ejhle nepřítel, musím ho umlčit, a začne metylovat cytozin. A ta metylace se nemusí zastavit na konci toho elementu, ale může pokračovat a může nakonec umlčet ten gen, který kóduje ten modrý pigment. Tak to je jedna z možností epigenetická, a druhá možnost je tady ektopická aktivace.
ano, takže zase máme tady transpozon, který se integroval do blízkosti nějakého genu, to je tady ta žlutohnědá barva. No, tyto transpozony, zejména retroelementy, mají vlastní promotory. Znamená, když se přepisuje tento transpozon, tak to může jet, abych tak řekl, bez zastavení dál a dál, až se nakonec ektopicky exprimuje tento rostlinný gen, který správně neměl být ani exprimován. No a teď tady jenom na připomenutí úplná přesná analogie platí u myší, ano. Známý gen agouti, jak víte, odpovídá za syntézu enzymu, který transformuje tady to černé barvivo eumelanin na feomelanin, což je žlutá barvička. Důležité je, že ten agouti, že má specifický promotor, takže po dobu v embryogenezi, kdy na té myšce vzniká ten chloupek, tak ten gen agouti se zapne jenom na krátký segment, takže výsledek, tady to můžu ukázat krásně na tomto této představě, celý ten chloupek je černý, to je ten eumelanin, a tady je ten žlutý proužek. Takže sumárně to vypadá, jakože ta myš je taková ne černá, ne žlutá, ale je taková hnědá nebo šedá. Ano, takže takhle to vypadá u wild typu. No a teď je podstatné, že vědci v Austrálii vyizolovali takovou, řekněme, linii myšek, kde retroelement s vlastním promotorem se integroval do blízkosti toho genu agouti. Ano, tak k čemu může dojít? Zase ten obranný systém té buňky, v tomto případě savčí buňky, je rozpoznáván a metyluje tady tento promotor a tento retroelement. Takže v případě, že ho metyluje, jedná se o zdravou myš, která má zdravý metylační mechanismus, tak ta myš vypadá takto, ano. To znamená, je tmavá, jak jsem říkal, typ wild type. No a v případě, že ten metylační systém není dokonalý, to znamená třeba v průběhu embryogeneze u té myšky nedošlo k tomu, že by se geny správně metylovaly a tak dále, tak ten retroelement může fungovat a spouští z vlastního promotoru syntézu toho žlutého barviva. A v tom případě vzniká žlutá myš. Takže to máme tady takový marker a přesnou analogii toho, že to stejně běží u savců a u rostlin. Tady tento známý vědec polského původu udělal takové krásné experimenty, zde ukazuje, jak v tomto případě malé RNA zabraňují šíření retroelementů u rostlin. Ano, tady máme rostlinu Arabidopsis, ta má 5 chromozomů v haploidní sadě, jak vidíme, a on monitoroval počet retroelementů typu onsen v tom genomu. Takže vidíme, Arabidopsis má velmi malý genom, zmapovat se to dá a vidíme podle těch trůhelníčků, že jich je celkem málo, že je možné sledovat buď jejich redukci, amplifikaci a tak dále. Provedl teplotní šok 6 stupňů, 37 stupňů, tady měřil počty volných retroelementů, respektive transkriptů, které se tam vyskytovaly, potom sledoval dospělou rostlinu a nakonec v další generaci si podíval na genom a zjistil, že u wild typu, to je tento horní obrázek, nedošlo k navýšení počtu retroelementů. Ale když si vzal mutanta na ty malé RNA, siRNA, neboli sirny, jak se jim familiárně říká, a provedl tentýž experiment, malé RNA nepracovaly, počet transkriptů byl obrovský, těch volných, a v další generaci provedl mapování genomu a zjistil, že počet, to jsou ty plné trojúhelníky černé, počet těch nových retropozicí byl významně vyšší. Z toho vidím, že ty malé RNA jak mají velký význam pro obranu genomu rostlin. Dalším epigenetickým jevem, který je u rostlin velice dobře popsán, už dokonce od 50. let minulého století, jsou paramutace. To, jak jsem vám říkal, že ty dvě alely, tady máme ty dva rodiče, se dostanou do nějakého hybrida, tam se nějakým způsobem zachovají ve smyslu třeba tady dominantní znak, ale do další generace se nám přenáší pozměněná alela. Paramutace se vyskytují také u myší, jak vám v zápětí ukážu, a je to jev, který
dědičného ovlivňování alel, a není ale úplně teda, abych tak řekl, fixní. Bylo zjištěno, že po nějakých dalších 5 generacích sledování tady takovýchto hybridů může dojít k reverzi. No a toto zase, protože mám rád i zvířátka a učím o nich ve škole, tak vždycky to srovnávám, jak to je u živočichů. U živočichů nedávno byly také identifikovány paramutace. A sice vědci z NIS, z Francie, izolovali mutanta, respektive transgenního živočicha. Tady je gen pro tyrosinkinázu, ano. A oni provedli integraci tady toho reporterového genu dovnitř do toho genu. Takže pokud se vyskytuje takovýto jedinec heterozygot, to jsou ty dvě alely, tak v tom případě máme tady takovéto fešáky, takovéto myšky, které mají bílé tlapky a bílé ocásky. Ano, tak věc se zajímalo samozřejmě, jakým způsobem se takový divný znak dědí. Jenom napovím, že v případě, kdyby měli homozygotního živočicha tady v této sestavě, tak je to sestava letální, protože ten tyrosinkinázový receptor je důležitý. Takže tady máme toho mutanta, toho fešáka s těmi pracičkami a ocáskem, a tady máme wild-type partnerku, ano. No a bylo zjištěno, že všechny myši, které jsou z takového vztahu, tak mají tu okrasu, že mají ten bílý ocásek a bílé tlapky. Přičemž podle mendelistických zákonů by mělo platit, že je segregace 1:1. Ano. No a bylo zjištěno, to už na tom obrázku tady vidět, že ta aberantní RNA původem z této alely se přes spermii přenáší do další generací. Tady vidíte, to se říká genetika bez genů, tady vidíte opět myš, která dokonce je wild type, ale má ten mutantní fenotyp, křížena se samičkou, která je také zcela wild type a má i ten fenotyp takový, a zase v dalších generacích se vyskytují myši, které nemají ani zmínku o takovéto alele, ale přitom se ta informace tam přenáší. Takže toto je paramutace u myší, ano? No, potom tady máme takzvanou nukleolární dominanci. To je také velice zvláštní jev, na který přišel tady ten vědec jménem Michail Navašin v roce 1928, kdy prováděl křížení rostlin tagetes. Tady vidíme jeden druh, tady vidíme druhý druh. Tato studia je možno dělat pouze u organismů, kde jsou možná mezidruhová křížení, což znamená, že to je možné u rostlin většinou, ale tak u některých živočichů. Dneska se to studuje například na Xenopus levis. No a víte, co to je sekundární zúžení, konstrikce? To je to místo, kde vzniká jadérko. Takže tady máme rodičovské parentální hybridy, oba dva vytvářely jadérko. No a najednou u toho hybrida ta jedna sekundární konstrikce zmizela. To znamená, ten hybrid nějakým způsobem usoudil a řekl si, mám dost ribozomálních RNA, nepotřebují více dalších jadérek, a vztahu dominance a recesivity bylo dosaženo tím, že se to umlčelo. Teď vás může napadnout, že takovéto chromozomové výzkumy prováděl Michail Navašin v roce 1928 a později, kdy celkem tvrdě lysenkismus odmítal vůbec existenci chromozomů. No a tento moudrý člověk zachoval velice moudře, a to znamená, že byl předvolán před komisí, aby prostě o svém díle pochyboval, tak opravdu pochyboval, všechno odvolal a vrátil se domů a pokračoval ve svých studiích, ano. No a já jenom, aby na to nepřipadlo úplně tak směšné, ano, tak nejen teda tady tento politický režim, ale také tento režim, abych tak řekl, donucoval lidi k tomu, aby páchali podobné věci a odvolávali svá učení. To jistě to znáte, historku o Galileu Galilei. Bylo to přesně před 300 lety.
Tak, a pokud se týká té jaderkové dominance, tak důležité je zjistit tam nějaké zákonitosti, tak jak nastává to umlčování jaderek. Tady máme třeba nejznámější hybrid, to dělá ten Picard ve Spojených státech tady. Máme tady Arabidopsis thaliana, Arabidopsis arenosa, uděláme hybrida, ten se jmenuje takto. No a bylo zjištěno, že ribozomální geny Arabidopsis thaliana jsou vždycky umlčeny. A přitom nezávisí na směru křížení. To znamená, ať když přehodíte ty rodiče, vždycky dojde k tomu vztahu dominance a recesivity a umlčují se ty RDNA geny jednoho z rodičů. No, pokud se týká mechanismu, tak bylo zjištěno, když ten Picard aplikoval nějaké inhibitory, třeba inhibitor DNA metylace nebo histon acetylace, tak zjistil, vždycky došlo k tomu, že se to mlčící jaderko aktivovalo. Takže jisté je, že mezi procesy epigenetické, které regulují tyto geny, patří metylace cytozinu a patří acetylace histonu. Tak teď si páme na další příklady a transgeny a viry zprostředkované umlčování genů. U rostlin je to trošku zvláštní. Víte, že transgenóza u rostlin už se provádí celkem dlouhou dobu a bylo zjištěno, že když třeba vložíte do rostliny více kopií transgenů, tak dochází k umlčování, že to platí třeba i u trepky a jiných organismů nebo u neurospory to platí, že když ta buňka, že má schopnost rozpoznat třeba, jaký počet transkriptů tam je, jestli je příliš velký nebo příliš malý. A když je příliš velký, tak dokáže ten gen umlčet. Ano, to znamená, když třeba vložíme do rostliny nějaký transgen a je tam více těch kopií, no tak dochází k umlčování. U rostlin jsou samozřejmě metylace DNA velice rozšířeny, jsou nejen v těch ostrovech CPG, jak je to u savců, ale vyskytují se i u naprosto nepalindromatických situacích. No a toto je známý obrázek, kde se ukazuje, jakým způsobem dochází k umlčení prostřednictvím teda malých RNA. Primárně je rostlina transformována takovýmto konstruktem Agrobacterium tumefaciens. Tady máme levé a pravé rozhraní. A tady jsou dva, řekněme, tento gen je selektovatelný, neomycin fosfotransferáza. A tady máme gen pro zeleně fluoriskující protein, je to gen reportér. Takže na začátku experimentu bylo provedeno to, že byla zkonstruována taková ta rostlinka pod UV světlem vypadá takto, takhle zeleně fluoreskuje. No a pokud tam vložíme nějakou další kopii toho zeleně fluoreskujícího proteinu nebo té genové záležitosti, tak dochází k tomu, že postupně se nám ten konstrukt zháší. Ano, takže to máme ten příklad tady. Rostlina po transkripčním umlčení toho transgenu přestává zeleně fluoreskovat. Toto je možno provádět teda u některých druhů rostlin experimentálně, jako je třeba tady ten tabák. Ukážu vám zápětí, v čím se ty rostliny vlastně vymezují vůči ostatním organismům. Většina virů RNA jsou RNA viry. A RNA viry u rostlin samozřejmě se replikují tak, že vznikají dočasně dvouvláknové formy. A tyto dsRNA jsou rozpoznávány tou hostitelskou rostlinnou buňkou a ta potom je štěpí, podobně jak dochází k úpravám těch dvouvláknových RNA, které vznikají všelijakým způsobem. Máte to tady napsáno. A toto je ta virová dvouvláknová RNA. A pokud se tam vyskytne, což se vyskytne tehdy, když ta rostlina je infikována tím RNA virem, tak potom vznikají ty kratší segmenty a tyto segmenty interagují s virovou RNA jednovláknovou. To znamená, většina rostlinných RNA virů, které napadnou rostlinu, tak po nějaké době ta rostlina je schopna si s nimi poradit. Je to geniální imunitní systém, který třeba savci neznají. Ano? Takže sirny jsou specifické malé rostlinné RNA, které odpovídají za obranu vůči virům.
No a na základě toho byla vypracována metodika, která se říká Virus Induced Gene Silencing. To znamená, že využijeme tady této vlastnosti nebo schopnosti rostliny bojovat s těmi RNA viry k tomu, abychom testovali nějaký konstrukt, nějakou cDNA, kde chceme zjistit, jakou má funkci. Takže máme tady nějakou rostlinu, kterou chceme studovat, z ní si připravíme cDNA knihovnu a teď nás bude zajímat určitý fragment, za co odpovídá, jaké geny obsahuje, jak se nám ta ztráta nebo umlčení toho genu, jak se nám projeví v tom fenotypu. Takže naklonujeme ten úsek DNA do nějakého virového vektoru a potom nějakým způsobem, třeba pomocí agrobakteria, vneseme do rostliny. Ta rostlina při replikaci toho viru vznikají ty dvouvláknové formy, ta rostlina si s tím poradí a ona blokuje nebo interaguje s tou messenger RNA, resmě virovou, ale reaguje také, umlčuje také ten segment, který jsme tam vložili. To znamená, transientně dochází k tomu, že geny, které byly na tom fragmentu, jsou umlčeny a my můžeme na základě analýzy fenotypu posoudit, jaké vlohy vlastně nebo jaké znaky ten příslušný gen obsahuje. No a teď se podíváme na poslední, a to je epigenetika ve vývojových procesech. Epigenetika je samozřejmě, nebo epigenetické mechanismy jsou významným nástrojem, který regulují růst a vývoj rostlin. Tak tady vidíme nejznámější rostlinu, která má velké adaptivní schopnosti, je len. Ano, rostlina lnu, jak se říká, ona si pamatuje, abych tak řekl, z předchozí generace, jestli měla dost živin nebo málo živin a podle toho tyto vlastnosti, získané vlastnosti, takové opravdu velmi lamarkistické, dědí do další generace. Takže tato rostlinka si pamatuje, že byla bída tehdy v předchozí generaci a tady je tomu obráceně. Takže adaptivní schopnost lnu je velmi vysoká. Toto je obrázek z naší laboratoře, aby ukázal, že tam také něco děláme občas. A sice zkoumali jsme vlastně jako teda dost jako pionýři v té době, asi před 20 lety, kdy ještě nebyly komerčně dostupné protilátky a tak dále, tak jsme zkoumali třeba, tady máme, to je jádro endospermové buňky, tady to je rostlina, která se jmenuje křivatec žlutý a ten endosperm je pentaploidní, má 5 genomů, ano. Z toho 4 jsou maternální, což je příliš mnoho. Takže ta buňka je schopna rozhodnout, které ty maternální genomy umlčí. Ano, to jsou na tom barvení DAPI, takové ty souvislé úseky toho heterochromatinu. No a my jsme pomocí protilátky vůdci acetylovanému lizinu 5 histonu H4 prokázali korelaci mezi euchromatinem, to je ten aktivní, a mezi tím heterochromatinem. Dalším genem, který je tak zajímavě epigeneticky, nebo znakem, který je zajímavě epigeneticky řešen nebo kontrolován, je znak vernalizace, to znamená, řekněme, doby kvetení. Je to příklad, který je historicky velmi, velmi starý. Tady máme vegetativní vývoj Arabidopsis thaliana, a který normálně tento ekotyp vede k pozdnímu kvetení. No a pokud se udělá prodloužené chladové působení, tak dojde k tomu, že příslušný gen je epigeneticky umlčen a dojde k tomu, že se kvetení aktivuje. Jev se nazýval také vernalizace nebo jarovizace a znáte ho z jiných souvislostí z historie genetiky. Tady je další gen, o který jsem už zmiňoval, a to je gen Superman, který je to katastrální gen, který odpovídá za to, že v rámci květu, abych tak řekl, aby rovnoměrně byly tvořeny tyčinky a pestíky. Ano, takže pokud tady máme standardní genu, je to ten Superman, vidíme ho tady, a těm alelám se říká Clark Kent, což je tuším jméno tady toho pána, nebo tady toho, přesně nevím. No a tady máme standardní alelu genu Superman, má 4 plus 2 tyčinky, 6 tyčinek dohromady, že jo? A tady vidíme alelu, která je hypermetylovaná a vytváří těch tyčinek více, třeba 10, proto se tomu říká Superman. A tady je jenom ukázka toho, že
detekce metylcytozinu není příliš jednoduchá, klasickým sekvenováním to nelze, proto se musí provádět aplikace siřičitanu a potom se dochází ke konverzi, takže tady metylovaný cytozin zůstává v pozici cytozinu, kdežto ten nemetylovaný se nám promění v tymin. Takže to, aby to bylo všecko trošku složitější. No a teď jenom další příklady ze života rostlin, jak se nám ta epigenetika projevuje. Tak třeba jedni kolegové, tuším, že z Francie, prokázali u této rostliny tykve, která je jednodomá, prokázali, je tam gen, který odpovídá za aborci pestíků v těch samčích květech. No oni prokázali, že když ten promotor je metylován, když ten gen je umlčen, tak dochází k tomu, že ty místo samčích květů vznikají květy samičí. Takže za to všechno jsou odpovědné epigenetické procesy. Už jsem tu zmiňoval jednou proteiny skupiny polycomb, to jsou ten gen, který byl nejdříve izolován u drozofily a je to gen, který vytváří takový specifický protein, který má umlčovací funkci. No a je to protein, který je univerzální pro všechna vyšší eukaryota, to znamená včetně savců, rostlin a tak dále. A jsou to geny, které vytváří tedy proteiny a jsou to proteiny s negativní funkcí, blokátory. To znamená, oni blokují kdeco, třeba aby nedocházelo k předčasnému vývoji embrya třeba a tak dále. Takže jsou to geny, které jsou velice důležité. Nejznámějším genem z této skupiny je gen, kterému se říká Medea. Určitě znáte tady tu antickou komedii, nebo spíše tragédii, promiňte, Medea. To je záleží na úhlu pohledu samozřejmě, že jo. Jako, takže pro většinu lidí to může být tragédie a pro někoho to může být komedie. Takže jde o takzvanou infanticídu, jak víte, tedy vraždění dětí, ano. Já s tím samozřejmě hluboce nesouhlasím, ale jde tedyž o to, že v tomto případě Ulrich Rosniklaus, který ten gen popsal, je velice vzdělaný člověk a proto ten gen takto nazval. Jde o to, že tady vidíte standardní embryo srdčitého fáze u Arabidopsis a kolem je endosperm. Takže genotyp té rostliny v tomto případě je wild type Medea allela původem od matky. Tento gen je exprimován pouze maternálně. Jinými slovy tomu říkáme, že tady nastává paternální imprinting, neboli paternální umlčování. Gen se aktivuje pouze v endospermu a cílem toho wild type, toho proteinu Medea, je potlačování vývoje embrya. Je to ze strany matky. Zní to kuriózně. V tom ale nespočívá ta infanticída. Je to správná péče matky, aby to dítě se vyvíjelo přiměřeně. Ano? No, takže pokud ta matka nefunguje řádně a máme tady ten mutovaný gen Medea, před tím lomítkem je to mateřský příspěvek a tady je to otcův příspěvek. Pokud se nestará pořádně, jako nechá tomu to dítě svému, abych tak řekl, nadměrnému vývoji, tak vzniká obří embryo ve srovnání s valtapem, který je tady, a jde o nadměrný vývin endospermu, který končí abortem. To lomítko, tady ta pomlčka za tím lomítkem znamená, že příspěvek otce není důležitý. To znamená, řekli bychom anglicky any. Tam teda může být velké média, malé média, je to úplně jedno, protože paternální alela se nikdy v tom endospermu neexprimuje. No a tady ty další symboly znamená, prosím vás, endosperm. Endosperm víme u rostlin, že je většinou triploidní, ano, a tudíž jsou tam dva maternální příspěvky a jeden paternální. Je důležité, matka si tím způsobem, abych tak řekl, více kontroluje, jaký bude vývin endospermu a tudíž vývin embrya. Matka to chce mít prostě trošku více pod kontrolou, což je celkem přirozené, protože to embryo se vyvíjí uvnitř těla matky. A platí to u savce i platí to u rostlin.
No a teď, abyste věděli, jak vypadá životní cyklus genu média, tak podíváme se nejdřív na somatickou buňku. Ta je tady. Jedna alela je paternální, jedna je maternální. Toto je promotor, tato část, a toto je kodující oblast. A vidíme, že tady udržovací metylace zajišťují, aby v somatických buňkách gen média vůbec nebyl exprimován. Jako kdyby tam nebyl. Když byste chtěli experimentálně izolovat transkripty genu média z listí, z kořenů a tak dále, tak se vám to nepodaří. No a tady už dochází k tomu, že vznikají pohlavní buňky po sporogenezi. Tady vidíme paternální ve spermích u rostlin dvojí oplození. To taky možná někteří z vás nevíte, ale je to tak, je to další zvláštnost rostlinné říše, nebo respektive tady těchto krytosemenných rostlin. Takže u tatínka to zůstane takhle napořád umlčené. A tady vidíme vaječnou buňku, kde také je to umlčeno, ta alela, a ta se stává součástí embrya. A ty dvě buňky, které se stávají centrem zárodečného vaku, tak tady dochází k aktivaci. Je tady, funguje tady gen, kterému se říká dimítr, což je DNA glykoziláza, která zajišťuje demetylaci cytozinu. Takže tyto dvě alely jsou aktivní a v endospermu fungují tak, že hlídají, aby nedošlo k nadměrnému vývoji embrya. Ale co je důležité, je, víme, že existuje genomový imprinting u savců, tady také, ale jeho hovoříme o konvergentní evoluci z toho důvodu, že nám v tom endospermu ta informace zmizí, zanikne. Jakmile endosperm je výživově spotřebován, tak on zmizí, ano, a v tom endospermu není ani zmínka o nějakém imprintingu, to embryo je tady a pokračuje dále. Takže říkáme, že ten imprinting u rostlin krytosemenných, že je irreverzibilní, neboli nevratný. Takových genů, které jsou imprintovány různými teda metylačními a jinými mechanismy, takových je celá řada. Modely jsou arabidopsis a kukuřice. Jak vidíte, exprese je obvykle maternální, to znamená, dochází k paternálnímu umlčování, rovná se paternálnímu imprintingu. No a tady vidíme jednu malou výjimku paternální exprese. Z toho by se mohlo zdát, že rostliny trpí oidipovským komplexem, že tedy jsou příliš vázané na maminku a málo respektují tatínka. Tak já vám ukážu, že ve výjimečných případech také záleží na tatínkovi. A to je gen, který se jmenuje Admetos, máme ho tady, a ten gen je odpovědný za aborci triploidních embryí. Tak příroda nemá ráda takové nestandardní, abych tak řekl, jedince, kteří nejsou třeba diploidní a tak dále, a dovede si s nimi poradit. Takže bylo zjištěno, že existuje gen, který se jmenuje Admetos, a v případě, že máme křížení teda wild type diploida s diploidem a je tam tedy přítomna v tom endospermu, jak víme, jsou dva maternální genomy a jeden paternální, je tam v endospermu jediná kopie toho paternálního genu Admetos, tedy koncentrace poměrně velmi nízká a dochází k řádnému vývoji endospermu. Pokud bychom ovšem vzali tetraploidního pilového dárce, to je tady, tak v tom případě počet paternálních genomů v endospermu bude 2, to znamená, ta koncentrace Admetos bude vyšší, šípka nahoru, a zabrání to řádnému vývoji endospermu, zabrání to celularizaci endospermu a dochází k abortu. Takže takto příroda se zbavuje nežádoucích triploidů. No a vědci, aby prokázali, že to opravdu tak je, byli to švýcarští kolegové, tak provedli to, že u toho tetraploidního pilového dárce provedli knockout, to zná, ten gen Admetos zcela vyřadili z provozu, no a pak došlo k tomu, že ten vývoj endospermu byl řádný, přičemž embryo bylo triploidní. Takže toto je jeden z mála paternálních genomů. A tento člověk velice inteligentním způsobem prokázal, že poměr těch genomů v endospermu, dva maternální ku jednomu paternálnímu, je velmi důležitý. Tady vidíme standardní příklad křížení diploidů, tak tom diploidovi poměr genomů maternální, paternální tady je 1:1 a v endospermu to je tady je 2:1. To je
je ten standardní příklad třeba u Arabidopsis. No a Rodney Scott aplikoval kolchicin a získal hexaploidního jedince. Víte, že Arabidopsis je bisexuální rostlina, to znamená prováděl reciproká křížení a došel k těmto závěrům. V obou případech ta embrya abortovala a semena se nevyvíjela. Když použil to hexaploida jako semenného rodiče, jak se říká anglicky seed parent, jako neříká se maminka, tatínek u rostlin, jak víme. Takže došlo k tomu, že ten vlastně v tom embryu počet genomů byl 3:1 a v tom endospermu byl 6:1. To znamená, v podstatě tam ty suprimující maternální faktory způsobily to, že ten endosperm se nevyvíjel a semeno bylo letální. A podobně v tom reciprokém křížení ten endosperm byl nadměrný, říkáme, že sobecké zájmy otce, je to známo z teorie parentálního konfliktu, vedou k tomu, že ten otec si přeje, aby právě jeho potomci byli největší a nejsilnější. No a ten poměr tady potom byl samozřejmě ve prospěch otce a byli to ti otesánci a skončilo to všechno také špatně. No a teď na závěr bych si dovolil zneužít to, že tady stojím a říct taky něco o naší práci. Ano, i když je to bude velmi krátké jenom. Já jsem v loni měl zahraniční přednášku v sekci epigenetika a teď jsem nevěděl, co tam říkat a nechtěl jsem říkat jenom školní příklady, tak jsem to, jak si tu epigenetiku namontoval trošku na naše výzkumy. Ano, vy možná víte, že se zabýváme zejména pohlavní determinací u rostlin a pohlavními chromozomy, a které vidíte tady. Víte, že těch dvoudomých rostlin, které vytvářejí pohlavní chromozomy, není mnoho, ano. A mezi těmi rostlinami, které jsou tedy dvoudomé, jak říkáme, a mají pohlavní chromozomy, tak pouze ve výjimečných případech ty chromozomy mají heteromorfní, to znamená, že pod mikroskopem lze rozpoznat vlastně, jestli o jaké chromozomy jde. Naše laboratoř pracuje s těmito dvěma modely, to je silene latifolia, dříve se říkalo Melandrium album, knotovka, která má ten obrovský chromozom Y a kde platí systém determinace savčí, to znamená dominantní chromozom Y způsobuje, že rostlina je samčí. No a druhým modelem, který používáme, je rumex acetosa, to je šťovík a ten dokonce u některých druhů má ty dva chromozomy Y, nikoli jeden. Vzniklo to samozřejmě asi rozpadem toho jedno a co je důležité, tady pohlavním systémem determinace není dominantní chromozom Y, ale je to typ drozofila. To znamená, že tady rozhodujícím poměrem je počet chromozomů X vůči počtu sad autozomů. Ano, typ drozofila. No, tak teď vám ukážu 4 takové příklady, kde můžeme epigenetiku pozorovat na nebo v souvislosti s pohlavními chromozomy. Tak prvním příkladem je, když jsme zkoumali šťovík a zjistili jsme, že v interfázových jádrech samčích rostlin se nachází taková periferní heterochromatická tělíska a měli jsme podezření, že se jedná o chromozomy Y. Mimochodem, tato tělíska pozorovala poprvé paní doktorka Pazourková v rámci přírodovědecké fakulty vaší slavné univerzity. No a my jsme prokázali pomocí imunobarvení a pomocí in situ hybridizací, že ty signály heterochromatinu odpovídají konstitutivnímu heterochromatinu. Takže to je naše historické imunobarvení protilátkou vůči tomu acetylovanému lizinu a tady vidíme ty dva chromozomy Y, jeden a druhý. Oni jsou celkem dobře rozpoznatelné a vidíme, že tady je jaksi ten signál té fluorescence významně slabší. Takže to je konstitutivní heterochromatin v některých pohlavních chromozomech.
Druhý příklad není z naší laboratoře, bohužel, a jedná se o fakultativní heterochromatin. Jde o jev, který zajisté velice dobře znáte, bárovo tělísko, respektive elionizace. A tady také pomocí imunobarvení je možno prokázat to periferní tělísko v somatických buňkách samiček savců. A bylo to prokázáno i na základě protilátkových reakcí. Takže tady máte paní Lionovou, která to v roce 1961 objevila na myších. Ano, díky tomu, že k tomu umlčování dochází náhodně a dochází až relativně v pozdější embryogenezi, tak vlastně samičky savců, včetně žen, tedy mají mozaikovou expresi chromozomu X. To znamená, tak náhodně, jak se vyskytuje tady ten pattern té X vázané choroby u té babičky, dcery a vnučky, tak náhodně vzniká, abych tak řekl, nebo se zapíná, respektive vypíná maternální nebo paternální chromozom X. Známým příkladem je klonování tady té kočky. Možná to znáte, tu historii, té kočce se říká Sisi. Ano, ale jestli to mám to rychle říct, o co jde. Žila byla jednou stará kočka. Ano, a vlastnila ji milionářka a kočka už pomalu jako dohasínala a milionářka si řekla, já chci mít novou kočku a úplně stejnou. Takže došlo k tomu, že objednali pomocí internetu náhradní matku, ano, tady tu tmavou, a vzali její oocyt, vzali jádro somatické buňky tady té staré kočky, vložili je tam, náhradní matka jiné barvy a tak dále donosila a vznikla kočka. Kočička, koťátko, které se říkalo Sisi. To Sisi neznamená poctu manželce Františka Josefa I., jak si můžete někdo domnívat, ano, protože v tom případě by tam byla dvě S, ona se jmenovala Sisi. Ano, jde o to, že tato kočka měla být úplně stejná, to koťátko, jako ta stará kočka tady. A anglicky je to carbon copy, tedy jako přes kopírák, takže při spelování CC je z toho Sisi. Ano? No a teď je důležité, že ta kočička, to koťátko, nebylo stejné jako maminka. Z toho důvodu, že při embryogenezi docházelo k tomu, že náhodně, víte, že geny pro barvu kožichu se právě mimo jiné nacházejí na chromozomu X, takže docházelo k náhodnému zhášení a maternálního a paternálního Xu, takže ten pattern toho zbarvení, jak říkáme škaredě česky, byl docela významně jiný. A můžete namítnout, co by se stalo, kdybyste chtěli klonovat kocoura. Ano, tak byla by ten kocour Sisi, byl by stejný jako tatínek kocour, nebo nebyl? Ano, výborně. Já děkuji za nápovědu. Nebyl by stejný. Víte proč? Protože sice tam není umlčování X-u, tam není lionizace, ale přece jenom to zapínání a vypínání těch genů a tak dále je epigenetické. To znamená, žádná dvě dvojčata jednovaječná nejsou stejná. A tady bychom mohli hovořit tak trošku vlastně v případě toho kocoura a jeho mladšího kocoura, bychom mohli hovořit o rozdílech, jaké jsou mezi jednovaječními dvojčaty. No a třetí kapitolou z našeho života, z naší laboratoře, jsou retroelementy. My jsme při mapování retroelementů na chromozomy ty naší silenky zjistili u jednoho elementu, kterému se říká Auger, tady, že se nevyskytuje na chromozomu Y. Je všude na všech chromozomech ten signál, pouze není na chromozomu Y. Tak samozřejmě nás to zajímalo a kolega Kuba z naší laboratoře provedl analýzu, tady vidíte fišové barvení, to černé, tady to drobné, to je zřejmě pozadí a na té části, která se rekombinovala, už ten signál byl. Nicméně zjistil, že díky tomu, že máme dvoudomou rostlinu a pohlavní chromozomy, tak můžeme vlastně sledovat dráhu samčí a samičí. To znamená, protože přes pil se přenáší pouze chromozom Y, to se nemůže přenášet přes vaječnou dráhu. Ano? Takže on zjistil, že v té samčí dráhu
dráze, že se aktivují malé RNA a tyto malé RNA ničí ty kopie těch retroelementů. Proto se tyto retroelementy nevyskytují na chromozomu Y. No a ten poslední příklad je takový trochu historický z naší laboratoře. My jsme zkoumali, jakou roli hrají metylace DNA v životě rostlin, respektive v sexualitě těch rostlin. Takže jsem počátkem 90. let navrhl takový experiment, kdy jsme aplikovali azacitidin, snížili jsme celkovou metylaci toho genomu a sledovali jsme, jestli odblokujeme nějaké vývojové procesy, které jsou tam skryty. Bohužel ten genom silenky je velmi velký, a nám se do dnešního dne nepodařilo ty klíčové geny sex determinující izolovat. Nicméně jsme došli k závěru tedy, že 20% rostlin, kde došlo k aplikaci toho azacitidinu, vytvářelo hermafroditní květy. Jsme vyrobili jakýsi nový rostlinný druh v tomto případě. No a nejzajímavější na tom bylo, že jsme tyto rostliny použili pro křížení a sledovali jsme, jestli tento umělý efekt té hypometylace, jestli může být přenášen transgeneračně. A zjistili jsme velice zajímavé výsledky. Tak tady máme ty oba směry křížení. Tady dělali jsme to reciproce, tady máme ty hermafrodity hypometylované, kříženy s wild type samečkem. Zásadně nikdy hermafroditní rostliny nevytvářely. Ale pokud jsme tu rostlinu využili jako pilového dárce toho hermafrodita a opilili tím samičku, tak velká většina rostlin byla opět hermafroditní. Takhle jsme byli schopni to detegovat po 5 generací křížení. Ano, to znamená, epigenetické jevy jsou potenciálně transgeneračně přenosné. No a poslední příklad z naší laboratoře je, jestli existuje pohlavní dvoutvárnost u rostlin nebo ne. My víme dobře, že u zvířátek, abych tak řekl, kde se zakládá zárodečná linie velice časně v embryogenezi, tak tam ty jedinci jsou dobře rozpoznatelní. Sameček, samička, ať už je to jelen, nebo je to drozofila, nebo něco podobného. A nás teda zajímalo, jestli u rostlin je to také tak, u dvoudomých rostlin, protože tento rozdíl, který vidíte tady, který jsem tady dal pro ukázku, tady je samčí květ ze samčího jedince, tady je samičí jedinec, tak ten rozdíl je zjevný. Ale otázka zní, jestli ve včasném vegetativním stádiu vývoje, jestli už jsou nějaké rozdíly mezi kluky a děvčaty. No a celkem jsme skrýnovali 60 různých genů, které byly k dispozici, které nějakým způsobem souvisely buď s pohlavními chromozomy, nebo s expresí pohlaví, no a nakonec jsme po velkém úsilí našli 3 geny, které opravdu jsou odlišně exprimované ve velmi časných vegetativních stádiích vývoje. To je vůbec první příklad, kdy se podařilo u rostlin prokázat v časném stádiu vývoje, že existuje nějaká pohlavní dvoutvárnost. Na tento obrázek je poslední. Tento obrázek jsem vždycky mýval na psacím stole a když přišla nějaká zahraniční návštěva, tak ho chtěla si vzít na památku, protože se domnívali, že to je ten náš experiment s azacitidinem, který vede k změně pohlaví. Ano? Takže prosím vás pěkně, tady je silene latifolia, pestíkový květ, a toto je silene dioika s prašníkovými květy. A ten obrázek mě k narození nám připravil jeden student a je to montáž dvou rostlinných druhů. Ano, takže toto je spíš příklad pro nějaký absurdní lisenkismus, ale já jsem jenom chtěl, abyste se zasmáli. Děkuji vám.